Motoristická sezona se blíží ke svému závěru, ale stále se něco děje. Právě začíná další díl Motormixu. Trackerský okruhový šampionát patří již rovněž mezi seriály, které pro letošní rok skončily. A hned dva české týmy si na okruhu v legendárním Le Mans připsali několik úspěchů. Nejlépe to z českého hlediska vypadalo hned v sobotu při handicapovém závodu, kdy zástupci dvou českých týmů dokonce zaplnili kompletní pódium. V Le Mans bývá tradičně mokro a zima. Hned první pohárový závod vyhrál Němec Hahn. Naši se na stupně vítězů nedostali, ale o to lepší měli výchozí pozici při startu v obráceném pořadí od druhého závodu. První dva stupinky v handicapovém závodu nakonec patřili pilotům MKR Markusovi Besigrovi a Adamovi Lackovi. Bronzový za nimi pak skončil David Vršecký na bagíře, takže celé pódium patřilo severočeským jezdcům obou týmů z Roudnice nad Labem. Do druhého závodu Vršecký skvěle odstartoval, i když z druhého místa se nakonec dlouho netěšil. Pořadatelé totiž závod po kolizí přerušili. Ellen Lohr, jedoucí s druhou bagirou, neměla tolik štěstí, když absolvovala kolizi s třetím našincem, Franky Vojtíškem a s jeho bílým manem. Nakonec přesto dojela 17. Nakonec letošní titul mistra Evropy obhájil německý pilot Jochen Hahn. Rozhodl o tom ale až úplně poslední závod celé sezóny. Ještě po sobotní části měl v průběžném pořadí navrch španělský pilot a rovněž několikanásobný mistr Evropy Antonio Albacete. Španělovi ale nevyšlo nedělní superpole, takže nestartoval z přední řady jako obvykle, ale až ze sedmé příčky, a tedy ze čtvrté řady, zatímco Němec jel z řady první. Nakonec zvítězil Hahn před Kišem a naším Davidem Vršeckým. Adam Lacko bodoval jako pátý a jeho týmový kolega Markus Besigr hned za ním. Závěrečný závod celé sezony přinesl suverénní vítězství 17-letého talentovaného mladíka Benedikta Majora. Za ním se těsně držel Markus Besigr, kterému nakonec po sezóně patří sedmá příčka. Zapletl se letos mimo jiné do havárie roku, ale na druhou stranu se několikrát i parádně blízkl a dvakrát dojel i zlatý. Bronz v posledním závodě sice bral Albacete, ale Hahn dojel hned za ním, takže i hned mohl slavit svůj třetí titul v řadě, který tentokrát získal s náskokem 5 bodů. Českým zástupcům nakonec patřila pátá až sedmá příčka. Pátý byl Vršecký, šestý Lacko a sedmý Besigr. Na zmínku stojí ještě druhý start Ellen Lohr s druhou bagírou, i když na bodované příčky tato veleskušená jezdkyně nedosáhla. Stejně jako třeba třetí Čech, Franky Vojtíšek. Ten nakonec skončil celkově 12. Mimochodem, v rámci podpory boje proti rakovinu prsu jela Ellen Lohr na růžové bagíře. Podle jejich slov se pak těší na další spolupráci a věří, že se s českým týmem dohodne. Tak uvidíme, kdo nakonec do druhé bagíry příští rok usedne.
rallycrossové aréně v Sosnové u České Lípy se v závěru zdejší sezóny odehrál finálový závod série Rallycross Challenge Europa a zároveň také mistrovství České republiky ve stejné disciplíně. Krásné počasí babího léta tvořilo příjemnou kulisu celého rallycrossového víkendu, i když fandové si samozřejmě připomínali, že finálový závod mistrovství Evropy, který se zde tradičně a po mnoho let jezdíval, prostě tento podnik nenahradí. Seriál RCE je sice určen také pro evropské jezdce, ale představuje spíše levnější alternativu pro extrémně drahé závodění v mistrovství Evropy. Na řadu zahraničních a samozřejmě i na domácí rallycrossaře se pak přijelo podívat nemalé množství diváků. Ti pak jen za stovku vstupného mohli vidět téměř 100 přihlášených ve všech třídách. Navíc atraktivní bylo i závodění rallycrossových legend či závody kart cross cupu. Jedním z lákadel víkendového rallycrossového programu v Sosnové byla exhibice otce a syna Pechových, tedy speciálu Ford Escort Cosworth s výkonem kolem 550 koní. A rallyového speciálu Mini S 2000 s motorem 1.6 turbo, který má výkon jen zhruba poloviční. Nedávno se konala tradiční velká cena Slovenska, při které jen pár dní po GTčkách na okruh dorazili i účastníci českého a středoevropského šampionátu v závodech automobilů na okruzích. Na trati byl opět zařazen i tzv. Zpomalovací retardér, přestože vzbuzuje čím dál větší otazníky a řada jezdců má k němu výhrady. Přesněji řečeno se jedná o zpomalovací bezpečnostní retardér, jehož účelem by mělo být především jedno – bezpečnost. Jenže. Je to totiž právě retardér, kde dochází prakticky k největšímu počtu nehod z celého okruhu a často to nejsou jen tak nějaké malinké a zanedbatelné ťukanečky, naopak. V podstatě je zázrakem, že se v retardéru ještě nikdo nepřizabil nebo dokonce nezabil. My tady stále skloňujeme slovo retardér, Dá se tomu retardéru na Slovensku ještě říkat bezpečnostní retardér, když zrovna tam dochází v podstatě k největšímu počtu nehod? No, já jsem absolutně proti, prostě ten retardér je zdroj všech problémů tady a jestliže tady auta GT jedničky lítaly vzduchem a proto FIA řekla, musí být retardér a nebo zmenšený poslední horizont, tak to se týkalo GT jedniček, žádné GT trojky ani naše auta na tom nelítají, mě to vyhovovalo bez toho retardéru, bylo to bezpečné místo, navíc vhodné k předjíždění, teď to nebezpečné místo, navíc se v prvním závodě nesmí prvním kole závodu nesmí předjíždět, takže jeden závod a nesmíme předjíždět v tom místě, tak to taky už taky prapodivný a další ještě problém s retardérem je ten, že ho během víkendu několikrát lehce upravili o 10-15 cm tam nebo zpátky, ale když si uvědomíte, že my tam v tom retardéru jedeme přes 190, mezi 190 až 200, tak každý 5 cm, který nám uberou, je obrovský rozdíl. Pomalu polovina nehod je v retardéru. Je to ještě vůbec bezpečnostní retardér? Tak já myslím, že to říkal i Miro Konopka, že to je nebezpečnostní retardér, protože pokud tenhle víkend se tam nabouralo 10 aut, tak si myslím, že to asi bezpečné moc nebude. No. Jaké to je projíždět v tom strašně rychlém Pagani, vlastně tou úzkou škvírou, jet proti zdí a najednou to tam, to musí být docela zážitek. No, není to nic příjemného, protože nikdy nevíte, potřebujete se tam trefit na milimetry přesně a myslím si, že to jako není dobrý nápad, no, protože co je ještě horší je, že na pravé straně toho retardéru je
je holá hlína, to znamená, že auta, které vyjedou za obrubník, tak tam zvíří obrovská oblaka prachu. A vy vlastně, když projíždíte tím retardem, tak vlítnete do hnědého mraku prachu a vůbec nevidíte, jestli tam na vás číhá za retardérem auto nebo ne. Dá se tomu říkat ještě bezpečnostní retardér, když tam je tolik nehod? No tak od začátku to byla hloupá myšlenka, no ale ten okruh prostě klasifikoval jako problematický ten horizont, oni to takto vyřešili dočasně, ale je to horší, jak to bylo předtím. A tak je otázkou, na co se čeká. Jak dlouho ještě bude tento retardér v současné podobě ohrožovat životy závodníků? Můžeme mu ještě říkat bezpečnostní retardér, když způsobuje tolik nebezpečných nehod? Při letošní velké ceně Slovenska zde snad v každém závodu došlo k nehodě a celkově byla letošní bilance retardérů pouze při velké ceně 12 nehod. To snad stojí za zamyšlení nad jeho další budoucností. A mimochodem je to údajně právě FIA, která retardér nadále nekompromisně vyžaduje. Ono mimochodem, dost podobná situace je třeba i v tolik bulvárem promílané rally. Také zde jsou retardéry a také zde jsou právě oni příčinou velmi a velmi vážných a zcela zbytečných nehod. A také zde je jakákoliv polemika o jejich nebezpečnosti zcela zbytečná. Trackerská stáj Bagheera se opět chystá na Dakar a její novinku již úspěšně testuje na posledním Dakaru náš nejúspěšnější Dakarák Martin Kolomý, který nám o vozu prozradil více. Martine, poměrně velká novinka. Tady v Mostě na Trakách jste představili zcela nově postavenou Bagheera Tatru. Tak je to úplně nová Tatra, dostavili jsme ji v podstatě předevčírem. Je to vlastně nová evoluce spojení mě a Bagheery a Tatry, aby jsme se dostali k novým technologiím a posunuli to závodění za kousek dál. No, myslím, že od rána do večera se tady fanoušci zastavují a obdivují. Tak je tady spousta těch fandů i Dakarových, co máme, hodně partnerů se na to přijelo podívat, aby věděli, o čem to je. No a jinak si myslím, že je velký ohlas na toto auto. Sleduješ i vlastní trackerské závody a myslím, že atmosféra je tady taky pěkná. Tak je tady atmosféra pěkná, kluci sice do sebe mlátí, to u nás není, ale zase to asi není takový jadroš, že tady chybí ty stromy, ty úzké cesty a vždycky, když někdo udělají chybu, tak mají kam jet. Já udělám chybu jenom jednou, končím. Svezl jsi se také třeba jako spolujezdec aspoň v kamionu? Tak v okruhovém kamionu jsem se vezl před měsícem s Davidem Vršeckým. No, jako líbí se mi to, kluci chtějí, ať si to jdu zkusit, no uvidíme. Jako zatím jsou tady lidi, co s tím mají jezdit, tak ať si jezdí. Hlavně je to ta mela po startu a že tam nejedeš sám, ale dalších 25. No tak je to určitě je to zajímavé, jako určitě to zkusím, jo, protože kolegové z týmu chtějí, abych jel. No tak uvidíme, no. Asi vyřeším licenci a budu to zkusit. That all drivers tell themselves. Death is something that happens to other people. What kind of person does a job like this? Each year, two of us die. Filmoví fandové a zároveň fandové motorismu mohou již pár týdnů chodit do kina na nový velkofilm Rivalové. Pojednává o soubojích ve Formuli 1 před pár desítkami let v podání legendárních jezdců Nickyho Laudy a Jamesa Hunta, čili věčných rivalů. Pro diváky i čtenáře Motormixu jsme v této souvislosti připravili další atraktivní soutěž, tentokrát o zajímavé ceny k uvedenému filmu, a to o trička, šiltovky a deštníky. Stačí odpovědět na naše otázky a mít trochu štěstí.
Uzávěrka naší soutěže je 10. listopadu 2013. Otázky jsou jednoduché a vždy se volí ze tří daných odpovědí, přičemž vše najdete na www.motormix.cz, včetně případné nápovědy. Otázky jsou následující. Který z dvojce hlavních aktérů filmu je znám i jako majitel letecké společnosti? Za druhé, režisér Ron Howard natočil před velkofilmem Rivalové také další filmy, jako například. A za třetí, kdo je letos na nejlepší cestě získat titul mistra světa Formule 1. Na stránkách motormix.cz navíc denně najdete mnoho dalších motoristických informací a fotografií. Se konaly hned dva závody středoevropského a zároveň českého okruhového šampionátu. V úvodu měsíce se závodilo v Mostě a v jeho závěru pak na Slovakiaringu, kde se jela velká cena Slovenska. Na startu nechyběly ani vozy divize 4 do 2000 kubických centimetrů, a to jak ve sprintech, tak ve vytrvalosti. V Mostě se konečně pořádně zadařilo Markovi Friedovi, který si připsal dvě zlaté. Petře, letošní sezóna týmu nevychází úplně všechny závody, jak bylo v loni zvykem, ale mostecký víkend si myslím, že byl úplně super. Tak byl dobrý, mohl být i lepší. V prvním závodě, kdy jsem soupeřil s Frantou Duškem, tak jsem si myslím, mohl ještě počkat a to druhé místo by bylo bývalo možná ještě blíže. Druhé místo z nedělního závodu, super, a Marek samozřejmě dvakrát první místo, tak jako to si myslím, že pro KTM Motorsport výborný výsledek. Slovenský víkend ale pro brněnský tým s Lotusy neprobíhal zcela ideálně. Posádka Mandelí Klevíček se nemohla zúčastnit kvalifikačního tréninku, protože mechanici museli do Brna pro náhradní díly. Dneska jsme na Slovakiaringu a řekl bych, že konkurence tady výrazně posílila. Tak on je tady Gašpar Čába s rychlou Alfou, je přede mnou Miro Horňák s rychlou Fabií, se kterým jsem bojoval minulý rok v Brně, a ty auta nám jezdí zhruba tak stejně. A samozřejmě je tady Milovan Vesnič, který mu to jede úplně úžasně a v podstatě je dnešním favoritem, a myslím si, že i na zítřek, pokud vydrží technika, tak asi prostě má na to první místo. Mara jako, no uvidíme, no. Já bych se rád posunul na pódium, ale uvidíme, necháme to na průběh závodu. Nakonec vše z hlediska týmu dobře dopadlo a Petrové Mandelík a Levíček dokázali zvítězit v dvouhodinovém závodě. Tímto výsledkem si navíc předčasně zajistili svůj vůbec první titul mistra FIA zóny střední Evropy v kariéře. Nejslabší třída byla ve sprintech na Slovakiaringu tentokrát skvěle obsazená a slibovala napínavou podívanou. Do závodu se totiž přihlásilo 48 jezdců, což je několikanásobně více, než je poslední dobou zvykem. Letos zatím neporažený srbský jezdec Milovan Vesnič na extrovárním okruhu Vectra STV zajížděl tradičně skvělé časy. Výborně ovšem jezdil také Marek Fritz Lotusem, který po dvojnásobném zlatém úspěchu v Mostě věřil, že skončilo jeho smolné období. Také jeho týmový kolega Petr Mandelík s bílým Lotusem se držel na dohled obou jmenovaných. Mimořádně se na startu objevil také Miro Horňák, a to s Fabií Sedan. Fabie ale nakonec do druhého závodu ani nemohla zasáhnout. Miro, gratulujeme, návrat v podstatě
po snad roce nebo po mnoha měsících a medaile úspěšný. Tak samozřejmě jsem rád, že to tak podarilo, jsme byli třetí absolutně do 2 litrů. Návrat velmi dobrý, čo tomu dodat, no. Zkontrolujeme auto připraveně na zajtra prostě a chceme to obhájit minimálně do druhé místo bychom chtěl získat. No vy hlavně jste tentokrát auto připravovali u vás na Slovensku v dílně. Ano, v podstatě jsme asi půl roka to auto mali doma, s tím, že jsme to chtěli připravit tak, aby to vydržalo hlavně ze závody, aby to bylo samozřejmě rychlé, ale aby to bylo i v podstatě bezporuchové auto. Tak jsme dlouho odkladali vlastně start prvého závodu, lebo kým to nebylo prostě poriadne otestované a naladěné, tak jsme nechceli jít, tak jsme to odložili na domáce podujatí, to je Slovakia Ring samozřejmě, a to jsme chtěli být na stupňoch a to se nám podarilo. Letošní suverén Vesnič nakonec kraloval nejen v sobotu, ale i v neděli. Nicméně byl stále pronásledován Markem Friedem. Vesnič sice vytvořil nový rekord třídy, ale přesto nedokázal dotírajícího Frieda setřást. A ten se dokonce dostal i do čela. Při předjíždění opozdilců navíc Vesnič předjížděl pod žlutými vlajkami a důsledkem toho byla dodatečná penalizace 40 sekund. Což by za normálních okolností znamenalo jasné zlato pro Marka Frieda. Jenže vše bylo nakonec jinak a mnohem dramatičtější. Už v té chvíli vedoucího Friedova Lotusu Exige totiž došlo před závěrem nedělního sprintu k technické závadě, která měla za následek únik oleje a následné ohnivé drama, kde vůz ověnčený mnoha úspěchy z velké části schořel. Marku, dnešní závod byl poměrně super rozjet, jezdil jsi i na prvním místě, nakonec to až tak nedopadlo. Dopadlo to špatně, chybí nám půlka auta a letošní sezona se vůbec nedaří, no. No, ty jsi údajně vůbec nevěděl, že auto vlastně hoří. Já jsem to nevěděl, ztratilo to výkon, zrcátku jsem neviděl, žádnej kouř, nic. Takže jsem pokračoval, až mě hlásili do vysílačky, že hořím, tak jsem zastavil a v tu chvíli, když jsem vystoupil, tak už mě bylo jasný, že to asi neuhasím. Navíc tady je taková smutná zajímavost ohledně systému Hans, který neustále má své zachránce a propagátory. Ty jsi vlastně kvůli němu nemohl chvilku vylézt z auta. Tak problém je mezi Hansem a síťkou, že se mě Hans chytl za síťku a nemohl jsem vylézt z auta. No. V Dubaji jsem jezdil vlastně s páskem na ruku a k pásu. Tam ta síťka není potřeba, to mně přijde jako lepší systém, ale u nás se nechytl ještě. Vesnič byl nakonec pro dříve uvedený přestupek penalizován, takže klesl až na 4. místo za vítězného Gaspara Cábu, Petra Mandelíka a 3. Benedikta Majora. Náplasti pro tým KT Motorsport mohla být alespoň zmíněná úspěšná vystoupení Petra Mandelíka, který během slovenské velké ceny získal zlato a stříbro. Jezdci a oba vozy týmu KT Motorsport se nakonec v půlce září zúčastnili podzimní ceny Brna, nyní nově nazývané Masaryk Racing Day. Start Marka Frieda ovšem očekával málo kdo, alespoň z těch soupeřů či fandů, kteří věděli, že jeho vůz při předchozím podniku totálně schořel. Přestože vůz byl zničen 25. srpna, v pátek 13. září již opět závodil a navíc kraloval tréninkům i kvalifikacím. Mechanikům pod vedením Tomáše Kusého se prostě povedl neuvěřitelný kousek. Další neméně povedené kousky se povedly oběma jezdcům Lotusů. Nikdo ze soupeřů na ně totiž neměl. Téměř neuvěřitelnou tečkou pro brněnský tým pak byl 6-hodinový říjnový epilog. Kromě Lotusu zde měl tým nasadit také vůz Salin, ale pro tentokrát ještě ze záměru sešlo. Fandové se nicméně můžou těšit na příští sezónu. Za zdůraznění jistě stojí ještě neuvěřitelný kousek posádky 2-litrového vozu, tentokrát v novém zbarvení. O složení Marek Fried, Petr Mandelík a Tomáš Kusý. Nejen, že vyhráli třídu,
ale navíc v epilogu skončili na třetím místě absolutně, takže celý tým měl ohromnou radost. V nadcházející zimní pauze pak bude tým připravovat zcela nové závodní speciály. 3,5-litrový Lotus Exige a 4-litrový Lotus Evora. V jeho barvách se objeví také zmíněný Salín. Tomáši, zní to celkem neuvěřitelně, ale povedla se vám úžasně tečka za sezónou v podobě epilogu. Třetí místo absolutně s 2 litrem. No, je to velká náplast na letošní sezónu, zvlášť po ohnivém intermezu na Slovakia Ringu, kdy nám zhořilo půl auta, teď vidíte, třetí místo absolutně super, super. No ale ono to je, to snad je celý měsíc, nebo kolik je to od toho schořelého auta? Myslím, že jsou to 3 týdny. 3 týdny, to byla půlka pryč, 3 týdny. A mezi tím to auto královalo ještě na podzimní ceně Brna? Ano, na podzimní ceně vyhrálo 2 litry, takže zjevně se podařilo spravit. No. Dostalo novej polep, novej design, zjevně rychlej. Úspěch mohl být, byl dokonce očekáván, protože jste připravili ještě další vůz, vy jste měli startovat se Salinem, nakonec ze zdravotních důvodů od toho tým ustoupil, ale že jste vlastně původně chtěli na medaili, ale ještě s jiným autem. Chtěli, měli s tím mít ale jiní jezdci, nakonec díky zdravotním problémům se vlastně Salin nejel, jenom odjel volný tréninky, pak jde zpátky do garáže a čeká, až se bude příště. Marku, tebe čekali při epilogu hned 2 části, jednou za světla, jednou za tmy. Jaké to bylo? Tak na tmu se těším vždycky, tu mám rád, za tmy se mě to hrozně líbí. Brno znám jako domácí okruh velice dobře a ve tmě se mě jelo výborně. Z toho plyne teda, že tma ti vůbec nevadila a naopak tam snad padlo, že jste zajeli rekord až po tmě. To už se mě poslední dobou stává, že ve tmě jezdím nejrychleji. A ve tmě mě to baví, no. Je to něco jiného a je to zajímavý. Navíc se to bavilo asi o to víc, když jsi věděl, že se dotahuješ na absolutně 3. místo, což je s 2 litrem poměrně neuvěřitelné. No, já jsem naposledy věděl, že jsme 4., to, že budeme 3., jsem vůbec netušil, protože signalizace za tmy byla špatná a dozvěděl jsem se to, až jsem přijel vlastně do cíle. Divácky oblíbené setkání mistrů na autodromu Sosnové u České Lípy se letos posunulo na pozdější termín 23. až 24. listopadu. Při této tradiční akci, která započala již 10. let své existence, se na zdejším autodromu opět potkají hvězdy rally, rallycrossu a autokrosu. Představilo se zde již mnoho skvělých závodníků, včetně 9-násobného mistra světa Sebastiana Loeba. Setkání mistrů se koná po oba víkendové dny, jak si přáli jezdci i diváci. V sobotu budou hlavní náplní volné jízdy a navíc s možností svezení se v závodních speciálech. Hlavní program s jízdami na paralelní trati je pak naplánován na neděli 24. listopadu. Výhodou nového termínu je, že nekoliduje s žádnou akcí doma ani ve světě. Očekávat lze slušnou účast jezdců s vozy VRC i v dalších kategoriích, včetně třeba historických vozů. Akce se pojede za každého počasí, takže i třeba v případě sněhové nadílky. Z dnešního Motormixu vše. Na viděnou.